Kulturní a pedagogické aktivity Olgy Fečové zdaleka překračují jeden běžný lidský život. Od roku 1996 vede dětský soubor Čavory Kaniluma, věnuje se i kulturní výchově a vzdělávání. Snažím se tyhle ty děti dotáhnout do smyslu plného života, proto se s nima tady scházím. Manželka legendárního hudebníka Jošky Feča v 60. získala řidičské oprávnění. V 65. odmaturovala, v 70. začala hrát na housle a nyní zahájila malířskou dráhu. Nikde není naše romská tematika, tak jsem se rozhodla, že budu naivně malovat. Takže tohle je naše osada, dřívější ze Slovenska, a to je můj bratr, který si z prasete udělal závodního koně.